Pojďme se v rychlosti podívat na supertermu. Je to takový speciální nátěr, co slibuje fakt výrazně srazit vaše účty za energii. Takže v čem je to kouzlo, co? A funguje to vůbec doopravdy? No, podívali jsme se na zdroje, který rozebírají jak tu vědu zatím, tak i jeden klíčový test, kde ho prostě porovnali s úplně normální barvou. Takže za prvé, většina tepla od sluníčka je, věřte nebo ne, neviditelná. Víc než polovina je totiž infračervený záření a klasická bílá barva, ta sice odrazí to viditelné světlo, ale tohle infračervený teplo prostě vucucne. Přesně proto je i bílý auto na slunci tak rozpálený. No a supertermu, ten je úplně jiný. Je totiž navržený tak, aby zablokoval 99,5% tohodle infračerveného tepla. Výsledkem je pak celková odrazivost neuvěřitelných 96,1%. Za druhé, a co v reálu? No, udělali jeden zásadní test Denveru. Vzali dvě úplně stejné budovy. Jednu natřeli normální barvou, druhou tím supertermem. A výsledek. Ten je teda pecka. Budova se supertermem potřebovala o celých 30% míň energie na topení i na chlazení. To je fakt obrovský rozdíl, že jo? No a konečně, za třetí, je tu jeden detail, který to celý staví do úplně jiného světla. Ten test totiž probíhal za fakt ošklivého počasí. Skoro vůbec nesvítilo slunce. A co to znamená? No, že těch 30% úspor je vlastně to nejmenší, čeho se dá dosáhnout. A to není všechno. Ten nátěr taky snížil vlhkost a mohl by pomoct i s tím, jak se přehřívají města. Takže, abychom to shrnuli, supertermu vlastně není jenom barva. Je to spíš takovej tepelný štít, který přináší naprosto reálný a hlavně měřitelný úspory.